Tak a jdeme na to. Daniel Škvor versus Petr Frelich. Zápas těžké váhy na 4 kola. Jsme tedy v těžké váze plus 91 kilo. I z toho důvodu je možné, že vidíme takovýhle obrovský rozdíl vlastně mezi zápasníky. To je jejich fyzická stavba. Je dosti odlišná. Daniel Škvor evidentně hledá cestu, jak se dostat na soupeře. Myslím, že hledá i tu správnou vzdálenost, protože já sama s tím mám problém, když dostanu menší soupeřku, nejsem na to vůbec zvyklá a jedno, dvě kola klidně i tu vzdálenost hledám. Tak zase já si myslím, že Dan s jeho výškou by na to mohl být o dost víc zvyklý než ty. Přeci jenom sebrali mu teďka nohy, takže musí se s tím trošku poprat. Teď trochu tvrdší údery od Daniela Škvora. A je vidět, že krásný zvedák. Dosud s nimi šetřil, jak jsme tady debatovali, hledal prostě nějakou tu správnou pozici. Tak pěkně na tělo. A je to první počítání. Myslím, že právě toto je cesta, protože jednak Petr Frelich je hodně odolný a poměrně byl dobře zakrytý na té hlavě. Ale já si myslím, že Dan ho dostal do toho počítání hlavně tím prvním úderem na hlavu. Tam se Petr úplně nepokryl, prošlo mu to, ale teď krásné spotky. Znovu. Se počítat nebude, ale opět údery na hlavu zakončené úderem na tělo. To zatím v tom prvním kole nebo v té druhé polovině prvního kola Danielovi vychází. Tak a další úder, který už měl Daniel napřažený v pravačce, zastavil go. Děli jsme tady jedno počítání, pak po druhé Petr Frelich poklekl, ale to se nepočítalo. Teď to vypadá, že asi Petr Frelich bude zápas končit. Ukazuje tam na ty žebra. A už se mu rozvazí rukavice. Takže Daniel Škvor vstoupil mezi profesionály vítězstvím před limitem po prvním kole. Co víc si přát, navíc tady v naplněné Lucerně. Krásný začátek jeho profesionální kariéry. Ale na Danovi je vidět, že není úplně spokojený. Asi si představoval trošku náročnější debut. A my si také za malou chvíli poslechneme dojmy Daniela Škvora z jeho profesionální premiéry. Vlastně na cenu vyhlásíme, prosím. Pozvajte se mi do rozkrajce, si si dáš následně. Máčáky vůbec jste. Takové zima, prostě, že jsme mohli. Nejdou.
Dané, ty to máš za sebou hodně, ale pro tebe to byla zároveň profesionální boxerská premiéra. Po amatérech to taky nemáš moc za sebou. Proč jsi rozhodl pro klasický box? A mě box baví odjakživa, sleduju ho celou dobu. Já jsem z malého města, kde žádný boxerský klub nebyl, tak jsem se dal prostě do kickboxu, do tajboxu, ale box mě baví úplně stejně. Jak dlouho ses vlastně na tady ten zápas připravoval, protože vím, že ses hodně poctivě připravoval klasický box. Asi měsíc a půl, no. Měsíc a půl o tom víme, takže tak nějak jsme začali ladit ty ruce. Nebál se, že ti tam uletí koleno? Nebál, to se nestává. A jaký budou tvý další plány? Budeš pokračovat boxu, nebo to budeš střílat podle toho, co přiletí? Určitě je to otázka nabídek, ale u toho boxu bych chtěl zůstat, no, taky. Baví mě to a chci trošku se tady porovat s tou českou scénou a pak uvidíme, co dál. Máš nějaký jméno, který by tě teďko zajímalo? Teďka ne, ale chtěl bych útočit na ty tituly český, jak v těžký, tak v křížový váze, tak si myslím, že to nebude problém urvat. Díky moc a gratuluju. Dan Škvor.